Zdravím tě u tohohle videa, moje jméno je Daskar a dneska tě chci pozvat na 1v1 turnaj v Call of Duty Modern Warfare. Jedná se styl o 1v1, každý vlastně zápas bude streamován na twitch.tv/Daskar. Je to jenom pro 50 hráčů z toho důvodu, aby jsme to časově zvládli a stihli. Nicméně další turnaje bude pro větší počet hráčů a bude tam vlastně taky všechno streamované, nicméně to se plánuje již na další měsíc. Nicméně je tam prize pool 100 euro, což si myslím, že je docela dobrá hodnota na první turnaj. Je tam 50 euro pro první místo, 35 euro pro druhé místo a pro třetí máme 15 euro. V tuhle chvíli si ukážeme, jak se zaregistrovat. Pravo nahoře klikneme na tlačítko registrace, vyplníme svoje údaje a dáme vytvořit účet. Následně se vrátíme na stránku s turnajem, kde si přečteme pravidla, které v momentální době jsou, když si kliknete na popisek turnaje. A máte tady všechno napsané. Teď to s vámi jenom v rychlosti projdu, jak turnaj bude fungovat. Jedná se takzvaně o spider eliminaci. Následně v tom každém zápase se vyřadíte. Hraje se styl BO1 na 6 kol v zápase. Během semifinále a finále se hraje BO5 a na 5 kol v zápase. Hráči, co prohrají v zápase v semifinále, se utkají o třetí místo. Každý zápas, co se bude hrát, bude streamován, aby jsme předešli jakýmkoliv problémům. Zároveň budu komunikovat s každým hráčem, který se bude zúčastnit a bude v tom zápase. Kdyby byly nějaké technické problémy, což je následně zde, tak se to řeší vlastně přes Discord, takže připojte náš Discord, jestli se budete chtít zúčastnit. Hraje se mod vlastně Gunfight a mapy se hrajou Dogs, Gulag, Showers, King, Speedball. Nicméně do finále, tedy do semifinále, budou vybrané náhodně, ve finále a semifinále se mapy vypírají takzvaně banováním. S tím, že v semifinále a finále se bude přidávat ještě na mapa, aby tedy poslední zůstala. V tuhle chvíli, když už jste tedy přihlášen a přečetli jste si tady všechny podrobnosti o turnaji, dáte registr, dáte tohle oranžové tlačítko jednoduché a tady vyplníte své údaje. Přezdívku, jak se jmenujete, svůj e-mail, váš Discord účet a svůj Activision účet. Activision účet najdete v Call of Duty, když půjdete do nastavení, poslední záložka account a tam najdete svůj Activision účet s hashtagem. Tady jenom vlastně dáte ano, že jste si přečetl všechny informace plus s tím, že souhlasíte vlastně, že všechny problémy se budou řešit na Discordu. Dáte next. To je všechno. Následně je před turnajem vlastně 2 hodiny check-in, kdy vlastně vy musíte potvrdit svůj účast, takže 2 hodiny před začátkem turnaje půjdete na tuhle stránku, dáte si tam fajfku, že jste připraven, následně už jenom sledovat twitch.tv/Daskar, aby turnaj začal a pozorně sledovat celou dobu, kdy budete vlastně vyzvaný, abyste se dostavil do lobby a aby začala hra. Takže děkuju, jestli se přijdeš kouknout či zahrát turnaj. A budu se na tebe těšit a doufám, že vyhraje ten nejlepší. Díky moc.